Je to vůbec pravda, co stojí v těch novinách? Většinou ne. Co stojí v těch dnešních, nevím. Ještě jsem je nečet. To ani nevíš, že tě udělali rytířem. To mi náhodou řekli předem. A já se to musím dovědět až z novin. Tady si to přečti, pak mi to vrátíš, já si to musím vystřihnout, abych se nepletla. Nepletla? No, protože ode dneška už nejsi Koli ani doktor Ryžn, ale ode dneška ukáž. Tady někde, vidíš tady. Ode dneška s Kolensou Ryžn. S Kolensou. To není špatný, já jí to jdu říct. Komu? Tý paničce, co na tebe čeká. Emi, opakuji vám už po 150., že si v žádném případě nemohu přibrat žádný další případ. Jo. Sotva někdo zaklepe na dveře, už se přiletíte ptát, jestli ho můžu přijmout. Kdo se tady ptá? No, vy se ptáte. Řekla jsem, že na tebe čeká ta panička, co pak to je ptání? To ne. Tak vidíš. Jaká panička? Pěkná, bude se ti líbit. Na to se vás neptám, co chce? Jestli můžeš přijmout. Emi. To myslíte vážně? Ona to myslí vážně. Div neplakala. Už jsou tady. No. To si sníš potom. Sako, vzala jsi tu čistou vestičku? No. Ukáž, co pak neslyšíš. Lidi ti jdou gratulovat. No. Neumeješ si ruce? Jes ale vyrost rychle, Koli. Nechápu, který blázen ti mohl udělit ten titul, když jsi tak v tak pošetile nízkém věku. V kterém věku člověk přestává s pošetilostmi? To byl jeden Francouz a ten měl babičku. A to se zeptal, v kolika letech se člověk vymaní z okovů pokušení lásky. No. A ta stařenka mu řekla, jo, to já nevím. Zajímavé, ale vědecky nepodložené. No, prosím tě, tahle ta vaše moderní věda, to je strašná, to je úžasná věc. Jen se podívej na všechny ty moderní velké objevy, no. Kam vlastně vedou? Rovnou cestou zpátky k objevům mého otce, a ten už je 40 let po smrti. To je úžasná věc. Ne, děkuju. Čili něco jako pokrok, to podle vás neexistuje? No ne, chlapče, to... Abys mě dobře rozuměl, víš, já se vůbec nedívám na ten tvůj objev nějak z vrchu, víš. Většina objevů se děje tak pravidelně každých 15 let, kdežto ten tvůj objev, no, ten tady byl naposledy tak před 150 lety. Můj otec praktikoval očkování až do roku 1840, kdy to prohlásili za zločin. No a jak se ukazuje, tak měl chudák tatínek s tím očkováním proti neštovicím přece jenom pravdu.